Cementárna Lafarge v Čížkovicích se po řadě kritických článků, demonstrací a petice podepsané téměř 10 000 lidmi snaží dokázat, že spoluspalování geobalu 4 není nebezpečné. V monitorovací skupině, která se zúčastnila spalovací zkoušky s kontrolním měřením emisí, měla zastoupení města a obce v okolí cementárny, nechyběly ani zástupci laické i odborné veřejnosti. Firma chtěla všem přítomným především dokázat, že vysoké teploty umí škodlivé látky zničit. My jsme se jim snažili nabídnout nějaký pohled, jak to ta cementárna dělá. Vysvětlili jsme jim, proč může cementárna nebo obecně cementárny mohou spalovat, spolu spalovat tyhle ty odpady. A pokusili jsme jim se díky tomuto teoretickému výkladu a tomu, co dělají, je přesvědčit, že to děláme dobře a že se nemají čeho bát. Já se domnívám, že určitě aspoň částečně ta důvěra vzrostla a někteří lidé asi pochopili, že tady opravdu nic nehrozí. Nicméně vždycky se najde určitá část lidí, který asi nemůžete přesvědčit, možná třeba ani nechtějí. Jo, ale obecně mám z té monitorovací skupiny dobrý dojem, protože ano, chtěli se dozvědět spoustu věcí a měli aktivně spoustu otázek, chtěli něco vidět a to, jak se vlastně vyvíjely ty diskuze, tak ano, z toho já nabývám dojmu, že určitá část těch lidí určitě vidí, že neděláme nic špatně. Jan Votava se zároveň pokusil reagovat na tvrzení, že se některé látky přesto mohou do ovzduší při spalování dostat. My se musíme řídit nastavenými limity a ty splňujeme. Ale umím si to živě představit, že ty limity se postupem času vždycky upravují a záleží na tom, jaké je stav techniky, jaké jsou nové technologie a toto jde ruku v ruce. Prostě vymyslí se nějaký způsob, jak se dají snížit emise, tak se to postupně stává standard. Někdy prostě je třeba vyšší tlak na to snížit ty emise a hledá se ta technologie. Takže já si myslím, že k současnému poznání technologickému a technickému ty limity jsou nastaveny tak, že se dají splnit, ale samozřejmě to není v mnohých případech není to jednoduché. Město Litoměřice se zastupovalo při zkouškách vedoucí odboru životního prostředí Pavel Grindler. Bylo nám v podstatě prakticky umožněno vidět všechno, co jsme potřebovali a přiznám se, že teda úplně nejvíc, co mě potěšilo, je, že cementárna je vstřícná k jednání o tom, že by zveřejňovala informace o emisním monitoringu. Rozhodně zatím ještě na všechny otázky odpověď nedalo. Měření zatím bylo skončeno a teďka bude probíhat vyhodnocování a počítáme, že tak do 14 dnů, do 3 neděl ty informace bychom měli dostat a pak teprve budeme moci udělat nějaké konkrétní závěry. Cementárna musí splňovat 24-hodinové emisní limity. Její pracovníci provádí měření každých 30 minut a hodnotí překročení limitů i v takto krátké době. Podle výsledků měření ze zhruba 8500 takto naměřených půl hodin došlo k překročení limitů ve 23 případech. Nyní se bude čekat několik týdnů na výsledky měření. Poté by se měla opět sejít monitorovací skupina a za přítomnosti dalších odborníků budou výsledky prezentovány. S případným spalováním se přesto nezačne v následujících několika měsících. V cementárně totiž budou probíhat zimní opravy a také rekonstrukce elektrofiltru. Postup cementárny oceňuje i Libor Pisklák, který zastupoval organizátory demonstrace a petice v Litoměřicích. Předpokládá, že se Sdružení lidí občanské iniciativy vytvoří vlastní právní i technologické analýzy. Pro nás je v tuto chvíli důležité to se zabývat tím, jestli je vůbec možné, jo, aby stát celou tu zakázku takhle pustil. A aby ty soukromé firmy prostě, nebo aby jim bylo umožněno převážet takové obrovské množství toxických odpadů z jednoho konce republiky na druhý. A v místě teda, kde už je velká ekologická zátěž, ho likvidovat. Jo. Takže tímto směrem pátráme nejen teda v legislativě naší, ale i v legislativě Evropské unie. A myslím si, že do toho výsledku těch spalovacích zkoušek budeme už na ty otázky znát odpověď a možná, že už budou padat docela důležitá rozhodnutí, jak po té právní stránce, tak i dalších.